Takže jsem rád, že zde mohu přivítat našeho dalšího přednášejícího, kterým je Přemysl Bobek z Botanického ústavu Akademie věd a bude hovořit na téma, které se nám letos stalo velmi aktuální. A sice stručně řečeno, bude to o požárech. Takže máš slovo. Jo, děkuji. Takže dobrý den. Já děkuji Handrejovi za pozvání a vlastně i za to, že mi dal teda šanci tady promluvit před publikem, který určitě jako téma požáru zaregistrovalo minimálně tedy od loňského léta. Je to téma velice jako žhavé a i ve společnosti jako velice rezonuje. A tahle situace ovšem jako trvá opravdu tedy od toho loňského léta a vlastně téma požáru jako bylo dlouhou dobu jako velmi marginalizováno a opomíjeno. Není jako čemu se divit, vlastně když se podíváte do učebnic vegetační ekologie, například do slavné monografie od pana Ellenberga o středoevropské vegetaci, tak faktor požáru a jeho vliv na vegetaci, tak zjistíte, že je tam zmíněn asi na 3 stranách, několika odstavcích a to myslím jako pěkně ilustruje ten zájem vědecký o tento ekologický faktor. Já se tímto tématem zabývám už asi 15 let a vlastně, když jsem začínal, tak opravdu o dlouhodobé dynamice požárů se vědělo velmi málo, téměř nic. A dneska tedy bych vám chtěl předvést takový jako exkurs do toho, co vlastně víme o rozsahu té variability tohoto fenoménu na dlouhých časových škálách. Takže já se budu zabývat tedy hlubším časem v rámci řádu tisíců let. Vlastně budu omezený vlastně dobou poledovou, to znamená obdobím holocénu. Ale budu se snažit udělat takový jako propojení do současnosti a vlastně ilustrovat to, co vidíme v minulosti na nějakých jako příkladech konkrétních jako ze současných lesních ekosystémů. A vlastně ten podtitulek přednášky, že vlastně to poznání, znalost toho požárového režimu je vlastně se jeví jako velice důležitý prvek, který si myslím, že ochrana přírody jako musí zohlednit ve svém přístupu k managementu vlastně chráněných území. A myslím si, že do budoucna to je tedy pro vás i pro nás jako vědce velká výzva, jak se vlastně, jak to poznání, které už se jakoby za tu dobu naakumulovalo, jak jakoby převést do praxe a nějak ho jako použít. Tak, toto je pohled tedy na požářiště v Národním parku České Švýcarsko z letošního července, srpna. A vlastně tato událost tedy jako fungovala jako velká jako rozbuška vlastně zájmu o vlastně fenomén ohně. A jistě víte, že vlastně po tom, co se podařilo vlastně ten požár eliminovat, tak byla jaksi ustanovena komise vědců, který vlastně se snažili popsat vlastně příčiny vedoucí k této požárové události. A vlastně ta zpráva už je od prosince k dispozici. Já jsem se na ní podílel vlastně takovým tím dlouhodobým historickým kontextem. A takže tady je tedy celkový pohled na tu situaci
A první jako otázka, když se na to podíváte z ptačí perspektivy, tak zní, jak to, že ten požár je tak velký, je to normální jev nebo normální velikost, která spadá vlastně do té historické variability rozsahu požárových událostí u nás jakoby v temperátní Evropě, to znamená vlastně v zóně jako listnatého lesa. To znamená, je to něco, co zapadá do toho historického kontextu, nebo se to naopak vymyká z něj a je to prostě něco výjimečného. Pro ten kontext schořelo tam i s tou německou stranou nějakých 1300 hektarů a jenom když si prostě projedete literaturu, tak zjistíte, že vlastně tímto číslem, touto rozlohou jsme se dostali vlastně na jako průměrný hodnoty rozsahu požáru třeba v boreální oblasti euroazijské, především teda tajgovýho lesa ve Skandinávii a na Sibiři. Takže jako nemusí se to jevit jako nějaký extrém prostě. Ovšem v kontextu vlastně střední Evropy, tak vlastně s naší zkušeností a vlastně nějakou jako pohledem do minulosti, tak jako vidíme, že ta rozloha je jako enormní a že se teda jako vymyká tomu, co doposud známe. Ale vlastně to naše poznání je omezené dost jako na krátké časové škály a vlastně takovéto velké požárové události nutně nemusí být jako časté a vlastně jenom ta naše znalost, ta krátká znalost té psané historie, tak nemusí být vlastně vůbec dostatečná na to, aby jsme mohli vlastně se nějak fundovaně vyjádřit o tom kontextu. Tak. Dneska tedy budu mluvit především o tom, co je to požárový režim, protože to je takový jako ústřední téma, ústřední termín, koncept vlastně požárové ekologie a je dobrý si ho jako trošku nějak osvětlit a představím nějaký metody, jak vlastně ho můžeme zkoumat a budu se snažit tedy odpovědět na nějaké otázky typu, jak časté byly požáry v minulosti u nás, jakých byly typů, jak byly heterogenní v prostoru, nějaké, zmíním se také o šíření toho ohně v ekosystému a vlastně budu se snažit nějak jako vám osvětlit, tedy jaká je vlastně role vůbec té požárové disturbance v nějakém vývoji dlouhodobým ekosystému v Evropě. A pak na závěr se pokusím tedy nějak jako poschrnout a přetavit to v něco, co byste mohli využít vlastně i vy v praxi. Tak, tedy ten koncept požárového režimu. Vlastně definice říká, že se jedná o vlastně popis charakteristických vlastností vlastně nějaké průměrné požárové události v daném ekosystému. To znamená, bavíme se o frekvenci tohoto jevu, o rozsahu v průměrném požáru, o jeho typu, načasování v rámci sezóny, vlastně o dopadech na ekosystém, proto se používá termín severita, anglický termín, a případně třeba intenzita požáru. Vlastně samotný ten jev toho hoření tak je velice jako závislý na časoprostorové škále. Prostě
přes kterou se na něj jako díváme. To znamená, to se vyjadřuje tady těmito požárovými trojúhelníky a vlastně vidíte, že na té x-ové ose jsme na časové škále od sekund po nějakých tisíciletí, na y-ové škále jsme od nějakého mikro místa od lokální úrovně po vlastně úroveň kontinentů. Jo, a ty vlastně trojúhelníky zobrazují v tom prostoru, časoprostoru vlastně ten jev toho hoření a vlastně i jako faktory, které ho výrazně ovlivňují. Znamená na těch mikroškálách a krátkých časových úsecích řádů minut, dnů, tak tam se bavíme o nějakém hoření, jo? O samotném tom fyzikálním procesu hoření. A proto je důležitý faktory jako dostupnost vzduchu, vlastně tepelná energie, kterou to produkuje, dostupnost paliva. Jo? A to je vlastně časová škála, časoprostorová škála, o kterou se zajímají například hasiči, když prostě hasí nějaký konkrétní požár. Jo? Ty hasiče zajímá ještě určitě i ten další trojúhelník, to je jako ta samotná požárová událost, to znamená nějaký jednotlivý požár, který ovlivňuje hlavně počasí, dostupnost paliva nebo vlastně i nějaká konstelace, vlastně reliefu, ve kterém se ten požár jako děje. Takže to je taková jako úroveň, jak bych to řekl, takový jako hasičský perspektivy, jo. A my jakoby se budeme ale zabývat až těmi dalšími úrovněmi, a to znamená především teda tou třetí, to je ten požárový režim. To už jako není o jedné konkrétní události, o jednom požáru v Českém Švýcarsku, ale je to prostě o sérii vlastně požárů v nějakém prostředí za definovaný nějaký časový úsek. A vlastně na této časoprostorové škále už se jakoby vytváří teda nebo definuje ten termín toho požárového režimu. Jo, a jako když se podíváte na to z globálního hlediska, vlastně celoplanetárního, tak ty požárové režimy jsou velice variabilní. Určitě znáte časté požáry travních nějakých společenstev v savanách, jo, které mají vysokou frekvenci, opakují se téměř každý rok, jsou velice rychlé, kdežto například požáry v tropických lesech, to jsou opravdu jako výjimečné události, které se odehrávají jednou za stovky, tisíce let. Jo. A takže já budu mluvit hlavně o tom požárovém režimu, protože taky našimi metodami, a já jsem jako oborem paleokolog, tak to znamená, já pracuji především vlastně se zuhelnatělým materiálem, který ty požáry produkují, různými proxy vlastně, kterými se snažíme nějak rekonstruovat vlastně fungování ekosystému v minulosti. A ty naše metody prostě jsou vhodné především teda pro vlastně zkoumání požárového režimu, ale už jako jsou dost jako omezené, aby jsme mohli třeba něco říct o jednotlivé požárové, o nějakém jednotlivém požáru někdy hluboko v minulosti. Tak tady vlastně charakteristiky požárového režimu v Evropě, to je teďka nová publikace, je to založený na vlastně remote sensing a tady jsou jako určitě jako dílčí ekoregiony. My se nacházíme v tom tady od modrým kontinentálním a vlastně si můžete podívat jenom taková charakteristika
frekvence požárů, ne rozsah požárů, tak vidíte, že vlastně my v našem území se nacházíme vlastně úplně jakoby v těch nejmenších rozlohách, to je pravá část toho grafu, kdežto v srovnání s Mediteránem, tak je jako tam ty požáry jsou v průměru mnohem rozsáhlejší. Jo, stejný co do intenzity, taky ty mediterální ekosystémy prostě hoří jako ochotně a ta intenzita požárů je ve srovnání s územím vlastně střední Evropy jako mnohem vyšší. Teďka ještě jako takový znázornění teda těch aspektů toho požárového režimu, tak důležitý tedy takový jako dílčí problémy jsou, tedy řešíme frekvenci požárů, jejich rozsah, intenzitu a pak vlastně nějaký charakteristiky, jak se ten požár šíří v prostoru, jakou vytváří vlastně mozaikovitou strukturu, která pak má třeba jako důležité důsledky pro obnovu celého ekosystému, ale taky vlastně typ toho požáru, to znamená, jestli se jedná o korunový požár, požár na povrchu nebo nějaký kořenový podpovrchový požár. Tak teďka bych přešel k těm metodám, který vlastně paleokolog používá a vlastně konkrétně k těm archivům, kterými studujeme. Jo, protože vlastně ten požár zanechá jako stopu například ve fosilním záznamu, který se ukládá v rašeliništích. Jo. Takže určitě zdroj informace pro nás důležitý jsou nějaké sedimentární sekvence, rašeliniště, můžou to být jezerní sedimenty. Zároveň uhlíky jsou velice jako odolný materiál, který vlastně velmi málo nebo téměř vůbec nepodléhá jako organickému rozkladu, dekompozici, to znamená, ten uhlíkový záznam se uchovává i v prostě běžných půdách, do kterých jsou ty uhlíky jako zamíchaný různými bioturbacemi. A dalším vlastně důležitým třeba zdrojem informace pro nás jsou vlastně sekvence pod například převisy v pískovcových oblastech, které byly obydlený lidmi a vlastně tam z nich třeba jsme schopni zjistit něco o frekvenci výskytu lidí v území a vlastně o tom, co tam vlastně v té oblasti jako dělali. Tak získat takový jako sedimentární záznam může být někdy celkem náročná věc. Tady vidíte vlastně odběr profilu v Adržbaško-Teplických skalách a tak, tady vlastně je takový pohled jako na to, co vlastně z toho vzorku té rašeliny jako já jakoby exerpuji a jsou to vlastně mikroskopické částice zuhelnatělého dřeva, ale i v ostatních jako rostlinných tkání a ty se dají nějakým způsobem kvantifikovat, protože víme, jak vlastně probíhala akumulace toho sedimentu na základě radiokarbonového datování, tak víme vlastně, kolik, jaký množství za jednotku času dopadalo na plochu toho rašeliniště tohoto zuhelnatělého materiálu. A tím pádem jsme schopní jako vlastně detekovat jednotlivý požár nebo
záleží na rozlišení toho sedimentu, nebo to může být několik požárů, jakoby, který prostě nejsme schopni už jakoby kvůli rozlišením odlišit, ale tak jsme schopni detekovat jako náhlou změnu vlastně koncentrace těch uhlíků v sedimentu. Jo? To znamená, když se podíváte na ty křivky černý, tady ty jsou tak pro ilustraci, tak vlastně ty požárové události jsou vlastně nějaký rychlý nárůst toho množství zuhelnatělého materiálu. Dává to logiku, protože ten požár je prostě jako z pohledu té sedimentace, jako blesková událost, jo, která trvá prostě několik hodin a dnů a vlastně vyprodukuje nějaké množství uhlíku, ty se deponují na plochu toho rašeliniště a pak vlastně ten proces jako na akumulace probíhá dál, ale ty uhlíky už tam jakoby nejsou přinášeny. Tak a tady vlastně výsledek toho snažení, jo, těch analýz, který vlastně se ještě jako propojujou s dalšími metodami, jako je třeba pilová analýza, která vlastně reflektuje něco, reflektuje vlastně změny vegetačního složení v nějakém okolí, okolo toho místa, který jsme vzorkovali. To je ten horní panel, kde vlastně si můžeme pak definovat určitý jako období, jo, na x-ový ose je čas, kde si můžeme definovat období, vlastně, kdy převládal nějaký jako konkrétní typ vegetace. Pak vlastně ten střední panel ukazuje vlastně už jakoby míru akumulace těch mikrouhlíků z více lokalit, takže pak jsme schopni jako detekovat vlastně ty změny požárové aktivity v rámci nějakého širšího regionu, když máme tu jakoby síť hustší vlastně profilů, kde jsou analyzované ty koncentrace mikrouhlíků, ale můžeme se zabývat i jako těmi uhlíky v půdách, které vlastně nikam necestují, oni jak jsou veliký, několik milimetrů, případně i víc, tak prostě jejich disperze v prostoru je jako omezená velmi, takže tam zase víme, že ten požár prostě ovlivnil konkrétní jako místo, kde jsme ten uhlík našli. Můžeme na něm určit vlastně druh dřeviny a můžeme ho taky datovat velice přesně radiokarbonovou metodou, takže z toho můžeme pak vlastně poskládat takový jako střípky vlastně ty momenty, kdy vlastně na tom tu vegetaci ovlivnil nějaký požár a získat vlastně tu informaci nejen kdy, ale vlastně i co na tom místě hořelo. Tak a teďka skočím do Českého Švýcarska a tady vlastně vidíte mapu, kde jsou vynesený vlastně všechny požárové události od roku 1982 do roku 2014. A už jako jenom ten čistý pohled na tu mapu jako asi vyvolá, bych řekl, reakci tu, že těch událostí je celkem jako dost. Jo? Jsou distribuovaný po celé ploše toho území parku a vlastně takhle, když se to vizualizuje, tak najednou člověku jako dojde, že ten jev jako není jako nějak vzácnej a musíte si jako uvědomit, že většina těch požárů prostě je uhašená v prvních hodinách, takže vlastně ten oheň jako se dál nešíří a vlastně nemůže prostě ukázat, jako co umí. Jo, ale prostě každý tohleto zahoření jako mohlo být potenciálním jako zdrojem prostě nějakého mnohem většího požáru a vlastně záleží na konstelaci vlastně faktorů, jako je prostě počasí, vlhkost, typ vegetace, zásoba paliva, jo, jestli prostě se rozroste do nějakých jako větších jako dimenzí. Jo, takže za tuto období 86 požárů, to znamená necelý 3 požáry na rok. Ve srovnání
s celou ČR, prostě na celém našem území státu, tak jako ty čísla jsou jako tisíce za, dejme tomu, tady to období, tak je to jev jako velice častý. Jo. A teďka ten pohled vlastně do nějaký hlubší minulosti, kde tady je tedy jeden z profilů, který jsme analyzovali v Českém Švýcarsku, na té X-ové ose je čas a vlastně na ta tmavá, tmavě vybarvená křivka je vlastně jsou ty koncentrace mikrouhlíků v sedimentárním záznamu, jak jsem o nich hovořil. Jo, a vidíte, že ty koncentrace se jako mění a vlastně ty červené křížky označují takové množství uhlíku, které prostě neodpovídá jako normální pozadové hladině vlastně depozice toho zuhelnatělého materiálu na povrch rašeliniště. To znamená, jedná se o nějakou jako požárovou, signifikantní požárovou událost. A tady vlastně na základě téhle časové řady výskytu těch požárových událostí můžeme počítat historické jako frekvence, jak časté tedy ty požáry byly. A tady to je zobrazený na té černé křivce ve spodní části. A vidíte, že jako za těch 8000 let toho záznamu jako dochází k docela jako velkým změnám, jo, kdy tady vlastně v období vlastně středního holocénu, to je dejme tomu tady kolem těch 8-6 tisíc let, tak hoří s frekvencí nějaký dva požáry za tisíc let, což jako není moc. Pak vlastně dochází ještě k většímu poklesu na začátku subboreálu a pak vlastně tady těmi šedými pruhy jsou označený období, kdy jako vidíme nějaký enormní nárůst tedy frekvence požáru až vlastně na nějaký 4 požáry za tisíc let. A když se podíváme vlastně, co to je za období, tak třeba to první je vlastně pozdní doba bronzová, doba železná. A když vlastně se podíváme do archeologického záznamu, tak zjistíme, že vlastně to jsou období, kdy dochází vlastně k největšímu jako tlaku na krajinu pravěkou ze strany lidí. A vlastně ty frekvence těch požárů v tom daném období tedy jako jsou z velké části řízený vlastně nějakou jako antropogenní aktivitou. A pak se můžeme ptát vlastně, co to bylo za vlastně činnosti, co ty lidi jakoby v tom území dělali, který způsobovali, že těch požárů najednou jako relativně vysoký nárůst. Protože když se podíváme třeba na změny klimatu, který teda tady nemám zobrazený, tak bychom zjistili, že nějaká jako variabilita tam je, ale zrovna třeba v tomhle období není nějaká zásadní nějaký vysušení, který by třeba způsobilo větší frekvence požárů. Teďka se podíváme třeba na lokalitu Pravčický důl, což je vlastně na okraji toho letošního, loňského požáru. A tady jako to je celkem jako unikátní lokalita, protože ona zachycuje vlastně to, co se děje vlastně na tom extrémním stanovišti toho pískovcového plato nad Pravčickou bránou, který prostě má celkem jako mělký půdy, vysychavý. Prostě je to jako velice jako extrémní stanoviště, zvlášť ta hrana. A vlastně tady tenhle ten záznam v tom Pravčickém dole právě čte jako to, co se tam jako děje. Vlastně zde můžete vidět, že ty frekvence těch požárů jsou
jako rázem úplně jako v jiných hodnotách. Tady máme teda záznam jenom 2500 let. To znamená do nějaké doby železné, Hallstatt Latén. A vidíte, zrovna jako doba železná, frekvence požárů pod 100. To znamená teda průměrný návrat požáru na tu lokalitu. Znamená, jako, to už je jako velice, velice častý jev. Jsou zde i nějaké období, kdy prostě to poklesá k nějakým 450 letům, ale zase je tam vidět nárůst požárů vlastně ve středověku a opět zase velice častý, velice častá disturbance kolem, dejme tomu, 70-100 let, která se vrací s touto frekvencí. Takže i v rámci vlastně toho území Českosaského Švýcarska vidíte, že jsou tam jako značný jako rozdíly. A vlastně, když pak popisujeme nějak jakoby ten požárový režim třeba pro toto území, tak vlastně tohle to jsou jakoby ty vstupy třeba ohledně těch frekvencí a vidíme, že ten rozsah té variability jako může být jako značný. Jo? Tam prostě na jedné lokalitě jsme detekovali prostě požár jednou za 200 let, dejme tomu, a tady na trošku jiném prostředí, nebo výrazně jiném prostředí toho extrémní skalní hrany, tak vidíme, že ten požár je mnohem častější jednou za 70 let. Když pak se už dostává jakoby větší množství těch jednotlivých dílčích záznamů, tak můžeme už jako si vlastně s tou informací jako víc jako pohrát a jakoby nějak kvantifikovat tu variabilitu frekvencí požárů. A vlastně tady na tom horní části vidíte vlastně box ploty po, myslím, 500 tisíciletých obdobích, kdy vlastně zatím jsou data vlastně z mnoha lokalit a je tam vyjádřená teda ta variabilita v té frekvenci požáru a ta variabilita může být značná, jak jsme si před chvíli řekli, ale vlastně vidíte tam i nějaký jako dlouhodobý trend, který pak můžeme dávat do souvislosti s nějakými jako faktory řídícími typu klima nebo právě změny vlastně v nějakých klíčových druzích ve vegetaci, to znamená proměny vlastně vegetačního složení. A tady vidíte například časný holocén, to je to vpravo, ta část grafu nějakých třeba 11 000 let nazpět. Jo, tak samozřejmě to prostředí jako nám je jako, nebo ta vegetace nám je už hodně jako vzdálená, byly to nějaký jako otevřený nebo světlý březoborový lesy tuto dobu, jo, a frekvence požárů osciluje kolem 500 let. Jo, pak přijde vlastně ve středním holocénu vlastně velká expanze smrku, jsou ty fialové pruhy a vidíte, že požáry jako se stávají častější, pohybuje se ta frekvence někde kolem 450 let. To jsme třeba zjistili v rezervaci Žofín, kde vlastně máme všechny ty zdroje, to znamená rašelný sediment, máme tam i půdní uhlíky a vlastně tam třeba vidíme, že opravdu ten les, který tehdy teda v tom středním holocénu byl převážně jako smrkový, tak hořel s frekvencí 450 let. To samé se ukazuje vlastně z analýz třeba na Šumavě, ze Šumavských jezer a slatí. Takže třeba
ten smrk. Dneska se to jako jeví teda tak, že jako, jak bych to řekl, že ten požár prostě nějak jako k tomu smrku moc jako nepatří, protože prostě jako nevidíme často, no, ale jako v té minulosti je vidět, že tedy s touhle frekvencí se tam ten oheň nějak jakoby vyskytoval. A pak vidíme, že vlastně tu mladší část holocénu, to je tam na té levé straně toho grafu, tak jako ty frekvence nějak oscilují tedy kolem těch 500 let. Pak vlastně v době stěhování národů, to nějakých tedy 2000 tisíc let nazpět, tak vidíme jako velký jako nárůst vlastně, nebo velký pokles takhle jako frekvence požáru. A pak vlastně ve středověku zase nárůst, což je spojený vlastně s těmi všemi jako kolonizačními aktivitami, žďářením a tak. Jo, to, tady vlastně to už jsem trošku zmínil, to je vlastně záznam jednak pilový, to je ten, ta horní, ty horní tři křivky pro buk, smrk a borovici, což je vlastně jako, jako průměrný vegetační vývoj na Šumavě. Je to z velké množství lokalit, vidíte velké množství vzorků, prostě obrovský jako robustní dataset. A my už jako na Šumavě, protože ta je v rámci jako Čech jakoby nejlépe prozkoumaná z toho hlediska požárové dynamiky, tak, vidí, tak víme, že tam je, dejme tomu, 18 lokalit už zpracovaných, tak tady na té červené křivce dole vidíme vlastně nějaký jako průměrný, průměrnou požárovou aktivitu pro celé to území. Takže zase nějaká střední část holocénu, dejme tomu nějakých 8000 až 6000 let před dneškem, tak jako velice časté požáry, které byly vázané především tedy na smrk, smrkové porosty. Tak, rychle ještě k velikosti těch požárových událostí. Tý vlastně tu, kterou máme jako zaznamenanou, jednak jako z pramenů psaných, to znamená, vede se o tom docela jako podrobná evidence. Existují archivní prameny, takže průměrná velikost, jako vidíte, například u Českého Švýcarska do půl hektaru, ale většina těch požárů ještě menších. A vlastně za to období od roku 82 35 hektarů kompletně jako shořelo v rámci parku. No a když to srovnáte s tou rozlohou 1300 hektarů, tak jako to je jako dost velký nepoměr, takže tady se třeba jeví už ta událost z Loňska jako fakt velice extrémní. Tady je na té mapě vlastně vybarvený perimetr toho požáru. A celá ta mapa vlastně zobrazuje, to jsme před jako už notnou dávkou let dělali nějaký predikční model vlastně požárového rizika pro území parku. Jo. A když se vlastně podíváte, kde všude hořelo, tak jako vidíte, že jednak, to znamená modrý území jsou prostě s malým rizikem, červený území jsou s velkým rizikem požáru. Bylo to právě postavený na výskytech lokalizovaných požárů a vlastně nějakých jako parametrech prostředí, to znamená reliéfu, složení vegetace, věku, dostupnosti paliva. Takže nám z toho vyšel takový jako predikční model hezký, no ale když prostě se stala tato jako velká událost, tak jako jsme zjistili, že prostě ten oheň si jako nevybíral, ten prostě šel, že jo, přes,
přes ty modrý, jak stejně jak přes ty červený zóny. Ale vlastně, když jsme se pak podívali na to, kde ten požár jako vzniknul, tak jako padnul nám jako do místa, kde vlastně i ten model jako predikoval, že je jako příhodný pro vznik, jsou tam příhodné podmínky pro vznik toho požáru. A to bylo samozřejmě ještě jako před tím kůrovcovou kalamitou, takže to ještě jako dál jako změnila mikroklima a tak. Ale chci tím říct, že vlastně když už jako ten požár rozjede, tak pak už prostě to jako na náš model nehledí a prostě řídí se to už prostě jinými pravidly. Tak. Když se vlastně na to požářiště podíváte, tak ono z médií se mohlo zdát, že jako je to jako kompletní devastace prostě toho těch 1300 hektarů a že vlastně život zmizel všechen a to úplně není jako pravda. Vlastně když se tam zajdete podívat, a mnozí tam určitě byli, tak vlastně zjistíte, že ta heterogenita toho požářiště jako prostorová je prostě jako neskutečná. A tady to je prostě jenom ilustrace toho, že ano, jsou tam prostě nějaký místa, kde ten požár byl intenzivní prostě a vlastně došlo úplně jako k velké destrukci teda toho ekosystému, popřevážné, ale prostě zůstaly tam určitě jako místa, kam ten oheň vlastně vůbec nezasáhnul, případně měl jenom nějakou jako nižší stupeň intenzity. A tohle to všechno vlastně bude teďka mít jako velkou roli v té regeneraci toho ekosystému, protože třeba ten oheň jako takhle na některých místech třeba poškodil půdní semenou banku, ale jinde prostě většina semen jako v půdě přežila. Takže tahle ta prostorová heterogenita bude jako vlastně základem pro nějakou jako pak diverzifikaci toho lesa, který vlastně přijde vlastně společně se sukcesí na těchto těch plochách. Takže jenom rychle typy požárů. Jsou to vlastně takové jako kategorie, které vlastně se vzájemně pak jako v té realitě prolínají. To znamená, jako ten požár prostě na některých místech může přeskočit v korunový, jinde prostě jsou příhodnější podmínky pro vznik toho podzemního požáru. To znamená, tohle to jsou jen takový jako modelový jako zjednodušení, ale v realitě to je prostě jako směs všech těchto typů často. To znamená podzemní, při kterým hoří hlavně tedy hrabanka, což v případě ekosystému nebo typu lesa, kde je jakoby pomalý rozklad, pomalá dekompozice a akumuluje se tam velké množství vlastně organické hmoty ve svrchních humusových horizontech, tak to je prostě ideální prostředí pro vznik podzemního požáru. Pozemní typ požáru, to znamená, kdy hoří nějaká jako travino, bylinná vegetace vlastně v podrostu toho lesa, případně nějaký keře a mladší jedinci vlastně stromů. No a pak ten korunový, který vlastně je jako nejvíc, toho se jako hasiči třeba nejvíc obávají, kdy vlastně ten oheň přeskočí do korun stromů a hořejí tedy jehlice, listy a vlastně tam se může často stát, že ten se velice rychle jako pohybuje, zvlášť když do něj jako fouká ještě jako vzdušní proudění, vítr silný, tak pak se může stát, že prostě se úplně jako pohybuje nezávisle těmi korunami
oproti tomu pozemnímu, který hoří jako pod ním a pomalej. Tak. A ve výsledku vlastně vznikne tato jako heterogenita. Jo? A tady, když se na to detailně podíváte, tak ty místa, kde ležely nějaký padlý kmeny smrku, tak ty samozřejmě schořely a v těch místech ten oheň nebo to uvolněné teplo bylo nejintenzivnější, to znamená, že došlo prohoření vlastně všech jako vrstev horních humusových horizontů. Na těchto místech prostě poběží jako sukcese úplně od začátku, tam většinou ani ty semena jako nepřežily, takže to bude závislý vlastně na tom přísunu diaspor z nějakých okolních zdrojů, kdežto o pár jako desítek centimetrů vedle vidíte už ty tmavší plochy, které jsou vlastně jenom sežehlá, taková jako hrabanka a ta už jako funguje jako velice dobrý izolant, ve které prostě přežilo spousta semen, protože ta teplota vlastně směrem do půdy, tak při tom požáru velice strmě klesá, tam je prostě po nějakých 3 centimetrech pod povrchem, už jako nemusíte vůbec jako zaznamenat nějaký jako výrazný změny teploty. Ale samozřejmě záleží na tom, jak dlouho tam ten oheň jako hoří. Jo, a tohle ta lokální úroveň, prostě ta lokální heterogenita, prostě základ pro vlastně heterogenitu budoucí, nebo členitost toho nového lesa, který tam vznikne. A tady vlastně ještě pohled na to plato nad Pravčickou bránou, spektrální kamerou, a tady je hezky vidět, že vlastně ten oheň docela jako chirurgicky si jako vybírá jako a nechává místa, které prostě jsou jako neovlivněný. To jsou ty zelené plošky. Typicky jsou to nějaký dna, teda vlhčí dna, roklí, kde přežili klidně i jako jehličnany, případně to můžou být nějaký bučiny. Jo. No a takhle vlastně vypadala teďka jako něco o té dynamice toho hoření. Vlastně takhle vypadal park před tou samotnou událostí, takže víte, že kůrovcová kalamita tam jako velice jako postihla ty porosty, které byly vlastně ale většinou ve zvalné části tedy jako antropogenního původu. Tady vlastně jako i na té fotce je vidět to, co vlastně přežilo, jo, to znamená ty borovice na těch hřebenech a plato, tak ty považujeme jakoby za vlastně v přírodě velice jako blízké přirozenému stavu té vegetace a prostě to ostatní jako byl v podstatě kulturní les. Takže takhle jako při tomto pohledu jako je zřejmý, že jako oheň jako tady v tomhle prostředí se jako může šířit velice snadno. Spousta jako biomasy mrtvé nekromasy k hoření. A vlastně tady je tak jako koncept toho, jak vlastně interagují tyhle ty dva disturbanční faktory, to znamená kůrovec a oheň. Protože ohledně toho jako byla celá velká debata a vlastně tahle ta debata běží i jako třeba v Severní Americe a furt to není jako uspokojivě vyřešený. Prostě jestli se vlastně nějak jakoby multiplikuje ten efekt toho vlastně zničení toho ekosystému kůrovcem a pak vlastně jestli to má nějaký vliv tedy na výskyt požáru. Jako říkám, není to úplně vyřešeno. Jsou práce, kdy se jo, ale samozřejmě v Evropě prostě nemáme dostatečný jako informace ohledně toho. Takže všechno to je jako dost postavený na znalosti ze Severní Ameriky. A tam je vidět tedy, že jako
po kůrovcové kalamitě jako nastává určitá fáze, kdy jako vzrůstá enormně nebezpečí jako korunových požárů. To je v tom období, kdy vlastně ještě na větvích jsou nějaký jehlice uschlí, to znamená takový ty rezavý smrky, to je jakoby nejrizikovější fáze vlastně po té kalamitě. A s tím, jak tenhle ten jako jemný materiál hořlavý opadá, tak to riziko těch korunových požárů jako výrazně klesá, jo, v těch následujících letech. Ale dochází jako k akumulaci vlastně paliva na zemi. To znamená, to jsou ty jehlice, drobné úlomky větví. Takže to vidíte, tu žlutou křivku, že vlastně pro ten pozemní požár, typ požáru, jako se ty podmínky po kůrovci jako zlepšují. Jo, a stejně tak jako by potenciál k tomu, aby jako hořely samotné kmeny těch stromů, kde ta zelená křivka, tak jako roste. Jo, je to logicky, protože prostě ty odumřelý stromy už jako, nebo ta jejich vlhkost toho dřeva tak je závislá teda jenom na klimatických podmínkách a není to regulovaný vlastně nějakou fyziologií toho stromu. Takže takhle jakoby vypadá to požárový riziko po kůrovci. Ale ty práce prostě ukazují ze Severní Ameriky, že byť tam jako najednou je tedy velké množství dostupné biomasy k hoření, tak jako frekvence těch požárů se nemění. Jo, to znamená, nejsou třeba častější, ale prostě mění se, když vzniknou, tak se mění jakoby jejich charakter, prostě jejich průběh. A záleží tedy, v jaký fázi potom kůrovci tedy jako se ten oheň vyskytne. Jo? To znamená, v těch prvních fázích prostě je to v podstatě průšvih, protože ty odumřelý stromy s jehlicema, to je prostě ideální prostředí pro korunový požár. Jo? Takže ukazuje se, že frekvence výskytu se nemění, ale prostě mění se charakter toho průběhu toho hoření. Tak tady vlastně pohled na odtěžnou část té kalamitní plochy a vlastně ponechaný smrkový les po kůrovci, vlastně to dřevo bylo nechané na místě. A tohle to jenom jako ilustruje to, že vlastně požár prošel skrz tu holinu i přes ten odumřelý les a vlastně téměř jako nezaznamenal nějaký rozdíl. Je to tím, že vlastně na povrchu půdy byla prostě v obou případech mocná vrstva, hlavně těch jehlic, ale vlastně i drobných jako větviček, která byla důležitý aspekt je toho, že vlastně když ten les odumře na velký ploše, tak ten materiál, který opadá, tak vytvoří vlastně spojitou vrstvu, jo, přes kterou se ten požár prostě šíří a nejsou tam žádný jako palivový bariéry, to znamená nějaký místa, kde by prostě ta vrstva nebyla souvislá. Protože prostě při té těžbě toho kalamitního dřeva stejně jako ten materiál, byť se odveze to kmenové dřevo, dejme tomu nějaký hroubí, tak stejně se tam vytvoří prostě tato spojitá vrstva a pro ten požár prostě ideální podmínky k šíření a myslím si, že není jako technicky zvládnutelný prostě vyčistit ten les tak, aby prostě ta holina potom jako byla nehořlavá. Jo. To samozřejmě, když se podíváte do té zprávy tedy té komise, tak vědecký ohledně toho požáru, tak zjistíte, že vlastně i ty modely, které modelovaly šíření toho ohně,
tak tohle to pěkně reflektují. Prostě holina jako není bariéra a zdá se, že i ten oheň se po tom v tom otevřeném prostředí šíří jako rychleji. Jo. Tady zajímavá věc, přímo vlastně v tom, v té ploše toho požářiště, tak se tam několik sezon předtím měřily charakteristiky mikroklimatu a vlastně tady ty červený, tady ty tři křivky jsou vlastně, to je úsek od července do září roku 2021 a je to teplota na povrchu země 10 cm nad a vlhkost ve svrchních 15, nebo objemová vlhkost půdy ve svrchních 15 cm. Jo, a žlutě je holina, červeně je les po kůrovci s ponechanými soušemi a zeleně živý les. Jo, a tady vidíte vlastně jako takový celkem jako neintuitivní jako pattern, že co by člověk čekal, otevřený plochy, prostě bez zastínění korunovým zápojem, tak se ohřívají více. To je vidět tady na tom svrchním grafu, žlutá křivka holin. Vidíte, že je vyšší než teplota vlastně na povrchu země pod živým lesem. Ovšem, když se podíváte na tu objemovou vlhkost půdy, to znamená, kolik vody je jako v půdě, což je jako důležitý faktor, že pro to hoření, protože čím víc vody, tak tím déle trvá, než se vypaří a vlastně ten materiál je připravený k tomu, aby schořel. No a tady je taková jako situace, že paradoxně nejvíce vlhkosti bylo naměřený v tom mrtvým smrkovým lese. Střední hodnoty byly na holinách a úplně nejmíň bylo vlastně v té vegetační sezóně 2021 v půdách v živém smrkovém lese. Jo? A tenhle ten tohle není úplně jako, jo, nebo takhle, ten na první pohled by se to nezdálo, ale prostě transpirace vlastně těmi stromy je jako opravdu silný efekt a vlastně ty stromy dostávají tu půdu, vodu z půdy velice jako účinně a jako způsobí to takovýhle jako velký rozdíly, nějakých 20%. To znamená, že pak vlastně ty podmínky pro třeba šíření těch podpovrchových, těch kořenových požárů, tak se jako paradoxně ukážou, že jsou jako příhodnější v živém smrkovém lese, který prostě má ten obsah vody v půdě výrazně nižší než třeba les, kde byly teda ponechaný ty mrtvý stromy, který vlastně už netranspirujou a zároveň poskytují jako jakýs taký jako zástin, zpomalují proudění větru, takže toto všechno má jako efekt k tomu, že teda ta vlhkost těch svrchních půdních horizontů je vyšší. A to znamená i jako nižší potenciál k tomu šíření ohně. No a teďka palivo, vlastně to je jako důležitá kapitola, že jo? Protože obecně ten oheň potřebuje nějaký substrát, aby mohl jako probíhat, aby mohlo probíhat hoření, ale ne každý ten substrát je jako stejně vhodný pro to hoření. A je teda jako okolo toho velká jako věda v zahraničí, prostě, kdy se zkoumá vlastně zápalnost a horlavost jednotlivých typů vlastně toho opadu nebo i samotných jako rostlin. Tohle to
třeba pro naše jako středoevropské druhy, tak jako téměř jako neznámá věc, nebo málo prozkoumaná. Myslím si, že by na to měl být ještě prostě nějaký jako další výzkum, ale tady třeba ukázka, jak hoří jakoby opat v Bukovém lese, tak vidíte, že jako moc nehoří. Jo? Je to podobné, jako kdybyste se pokoušeli zapálit zavřenou knihu, tak taky prostě dojde jenom k tomu, že ohoří ty stránky, ale vlastně neprohoří to dovnitř. Jo? Takže třeba jako tento efekt jako byl vidět i v Českém Švýcarsku, kdy vlastně, když se požár rozšířil do Bučin, tak vlastně tam, byť tam třeba toho akumulovaného opadu je jako velké množství, tak byl jako dost jako nehořlavý. Jo. A tenhle ten efekt vlastně, jako my jsme schopni třeba detekovat i v holocénní minulosti. A tady zase moje oblíbený grafik, kdy ta červená křivka je nějaká regionální požárová aktivita z těch sedimentárních uhlíků. Na x-ový ose je čas. A vlastně tady ty křivky tři dole, tak jsou vlastně hlavní dřeviny, zeleně buk, modře smrk a vlastně další širolistý druhy jsou ty, ta nejspodnější křivka. No a vidíte, že vlastně tady je žlutým pruhem vyznačený období, kdy v tom daném regionu, tady to je rozdělený tedy na, v levý straně na pískovcový území a český a vlastně napravo jsou český hory. A v obou těchto územích dochází vlastně k expanzi buku v jiný časový horizont. Jo? Na těch horách je to jakoby starší věc, to znamená nějakých 6,5 tisíce let před dneškem se vlastně stává to, že ty středoholocénní jako smrkový porosty se prostě začnou měnit na pučiny, tak jak je známe dneska, smíšený s jedlí, ale jako částečně se smrkem. No ale ten buk prostě jakoby přebírá tu klíčovou roli v tom ekosystému. Jo? A to stejné se děje na některých stanovištích, tedy v pískovcových oblastech, ale v jinou dobu. Jo? Je to nějakých tedy asi 5000 let před dneškem. Takže u nějakých 1500 let to jsou posunuté události. Jo? Ale když se podíváte na tu červenou křivku v horní části, tak zjistíte, že ten vlastně efekt na tu regionální požárovou aktivitu jako je shodnej. Jo? To znamená, společně s šířením toho buku dochází k výraznému poklesu požárové aktivity. A vlastně to nejde vysvětlit moc klimatem, protože tam jako v tuhle dobu, byť tam jsou nějaký dílčí výkyvy, tak nebyl to ten hlavní jako řídící faktor. Antropogenní vliv taky jako spíše ne. A je to jako nejspíš teda efekt přesně toho změny toho klíčového druhu, to znamená změnil se úplně charakter třeba charakter a struktura paliva, jak jsem ukazoval na tom předchozím obrázku, prostě to bukový listí velice špatně hoří, takže je to vidět i vlastně na tom regionálním poklesu požárové aktivity. Z toho jako si můžeme asi odníst nějakou jako informaci, kterou si myslím, že jako, která se dá využít jako při plánování jako v ochraně přírody, ale prostě i v obecně jako v lesním hospodaření. A vlastně využít ji k nějakému jako plánování nějakých odolnějších tedy lesních ekosystémů na budoucí požáry. Jo.
To znamená s nárůstem teplot, že jo, který vlastně nás neminou, už to probíhá, tenhle ten vývoj, takže klimatickou změnu jako jen tak jako nezastaví, nezbrzdíme, takže určitě se budeme setkávat v budoucnu s dalšími časovými obdobími sucha, vyššími teplotami a je potřeba prostě začít na to jako myslet i v vlastně nějakým jako plánování toho, jak budeme hospodařit v, nejenom v chráněných územích, ale prostě i v běžných lesích. A dává teda smysl jako plánovat takovou druhovou skladbu toho lesa, která jako je odolná vůči tomu požáru ve smyslu, prostě, že je třeba hůř hořlavá. Tak jo, a vlastně ten samotný oheň má jako nějak jako interaguje s organismy prostě na evoluční škále a vlastně oni se mu nějak přizpůsobují. A vlastně, když se podíváme na charakteristiky druhů, který jako u nás rostou, tak vlastně v tom středoevropském kontextu jako nenacházíme moc jako druhů, který bychom mohli říct, že jsou vyloženě adaptovaný na oheň. A to je možná taky jeden z důvodů, že proč to téma jako bylo opomíjené, ale když se podíváte třeba na běžný druh, že borovice lesní, tak vlastně tento druh je jako velice dobře adaptovaný na oheň. A když se podíváte na tloušťku borky, tak zjistíte, že to je prostě izolant jako úplně jako dokonalej. Tady je vlastně pohled na stejný kmen, který byl tedy nějakým ožehnutý, teda nějakým pozemním požárem a vidíte, že pod tou kůrou prostě jako to hoření vůbec nemělo nebo neprobíhalo a ten, ty dělivý pletiva v tom kmeni, kdyby teda ten strom byl živý, on předtím už byl teda asi odumřelý, ale tak ty dělivý pletiva ta borka jako velice dobře chrání. Takže teďka zase jako pohled do minula, jak vlastně ten oheň, ta požárová disturbance interaguje vlastně s jednotlivými druhy. A tady opět na x-ový ose čas a všechny tyhle ty křivky, ty horní jsou zase jako požárový záznam. Je to z profilu v Adržba škodoteplických skalách, to znamená určitá jako série požárových událostí, opět jako velká frekvence v době bronzové, to je tady kolem těch 4 a 3 tisíc let před dneškem. A pak vidíte třeba fialově určitý druhy hub, který my jsme schopni detekovat na základě rozboru vlastně nebo určení jejich spor, tak vidíte, že nápadně jako korelují s těmi píky, těmi jednotlivými požárovými událostmi. Takže ta biota vlastně na ten požár jako celkem ochotně odpovídá. Prostě tahle ta houba je známá tím, že jako má ráda nějaký schořelý substráty, takže prostě navýší jakoby abundanci svojí. A my jsme to schopni jako detekovat. Když se podíváte na na tu modrou křivku tady smrku, tak jako tam už ta odpověď je jako taková jako méně znatelná, zřetelná, nějaký výkyvy velký tam vidíte, ale prostě nelze jako je připsat jenom třeba působení jako toho ohně, může to být nějaký jako dlouhodobější trend, prostě například expanze toho druhu v tom regionu. No a jo.
Takže vlastně po té požárové události ale se nastartuje jako sekundární sukcese. Tady je to třeba vizualizovaný na těch semenáčcích břízy, které vlastně se už jako na tom požářišti vyskytují prostě pár měsíců po té události. A nastartuje se vlastně nějaká sukcese. A že jo, byly velké obavy, zaznívaly v médiích o tom vlastně, přišli jsme o prostě unikátní ekosystém lesa prostě v Českém Švýcarsku a prostě les už se tam jako nevrátí a bude, je to velká jako katastrofa. Tady je vidět jakoby ta rychlost, se kterou vlastně jsou organismy schopný jako kolonizovat to narušené území a vidíme to i hluboko v minulosti. Tady to je situace tedy asi před 4000 lety v Adržbacko-Teplických skalách a vlastně tady to jsou cross-kolorační diagramy, zjednodušeně díváme se na nějakou jakoby opožděnou reakci jednotlivých druhů, který máme v tom fosilním záznamu doložený na vlastně jejich reakci na tu požárovou disturbanci, kterou máme definovanou jako tedy nějaký prudký nárůst koncentrace těch uhlíků. A tady vidíte ta analýza prostě porovnává, jestli je tam nějaká signifikantní odpověď na tu požárovou disturbanci, ale zohledňuje to, že může být jakoby zpožděná ta reakce, jo, protože vlastně nějakou dobu trvá, než ty rostliny začnou produkovat pyl, třeba v případě stromů, nebo prostě ty druhy mají, preferují určitý stádium sukcese, kdy prostě mají nejpříhodnější podmínky a mají tedy jako i největší abundance. Takže vidíte, že v tom bodě nula, to je ta vertikální čára, to označuje, tak na to reagují hnedka rychle, okamžitě ty například ty houby. To bylo vidět i letos na požářišti, kdy prostě po týdnu už jako ty schořelý kmeny jako byly obrostlý různými pyrofilními houbami. Pak nastupují prostě v těch prvních fázích sukcese, jo, tam je ten jeden dílek, jeden ten lak odpovídá tady v tom případě teda 30 letům, takže vidíte nějaký byliny prostě v té fázi těch 30 až 60 let po požáru společně s břízou, to je ten prostřední graf, jo. A pak vlastně v těch pozdějších stádiích sukcese už prostě vidíme pozitivní reakci borovice, to znamená jako evidentní, že po té fázi s těmi březovými porosty tak nastupuje borovice a v podrostu, jim podrostu vřes, to je úplně ten pravý diagram. Zjednodušeně chci tím říct, že prostě jako vidíme, že ta regenerace na spáleništi jako máme jí doloženou prostě i takhle jako v minulosti téměř jako kopíruje to, co vidíme dneska jako na požářišti, co se děje. A vlastně tohle to jako si myslím, že jako dobrý příklad nebo dobrý základ k tomu jako rozptýlit ty obavy, že vlastně se tam ten les jako nevrátí. To je prostě úplně jako mylná představa. Ta sukcese běží jako spolehlivě a vrátí se tam les. Jako nebude určitě vypadat jako ten, který například v tom Českém Švýcarsku schořel letos ty kulturní smrčiny. Jo, tohle to je vlastně taková jako přírodní laboratoř toho, co se děje s požářištěm v pískovcových oblastech. Tady vidíte
požár Havraní skály, na Havraní skále po nějakých 16 letech. A vlastně to je takový jako model, který si myslím, že se jako zreplikuje i na tom požářišti současným. Takže tohle to nás tam jako s velkou pravděpodobností čeká. Nějaký jako fáze s břízou a pak vlastně nástup jako druhů pozdějších stádií. Jo. Důležitý ale prostě si myslím i v kontextu jako ochrany přírody a vlastně národních parků, tak jako dodržet to poslání jejich a vlastně nechat volnou ruku vlastně přirozeným jako procesům, přirozené obnově a prostě spolehnout se na to, že si s tím jako poradí. Tady vidíte vlastně interiér vlastně těch mladých březových porostů na té Havraní skále. Prostě tam vzniká v podstatě jako čistokrevná příroda. Já si myslím, že se to dá prostě hodnotit jako v rámci třeba Českého Švýcarska jeden jako z nejpřirozenějších jako nejpřirozenějších typů vegetace. Jo? Samozřejmě to je jako raný sukcesní stádium, není to prostě ten klimax, jo? Kterýmu Bůh ví, jestli se někdy jako dopracujeme, ale to je jiná věc, ale prostě tohle to si myslím, že je jako prostě to nejcennější, jako co tam jako teďka jako můžem, jako na co se tam můžeme jít podívat. Prostě. Tak že lidi do požárového režimu patří, to je prostě neoddiskutovatelný u nás jakoby ve střední Evropě. Prostě od paleolitu jsou zde lidi přítomní a prostě člověk si vytváří ohněm jako svoji jako niku. Jo? To znamená, jako lidé jsou, řekl bych, jakoby nejrozšířenější pyrofilní druh na planetě. Zemědělci prostě vypalují les, aby prostě získali, jednak zúrodnili půdu, jednak získali prostě prostor pro svý pole. Pastevci vypalují les a křoviny, a prostě aby podpořili růst jako šťavnatých bylin a prostě udrželi bezlesí prostory pro svou pastvu. Tady mezolitici, tak ty vypalují les prostě zase za jiným účelem, aby prostě nalákali do těch raně sukcesních stádií zvěř a dobře se jim tam lovila. Takže jako hledat prostě v holocénu, to znamená v naší poledové době, nějaký stav, prostě nějaký svatý grál, kdy prostě budeme vědět, že se jedná o přirozený požárový režim, prostě který je řízený jenom přírodními procesy, tak jako je prostě bláhová myšlenka. Tohle to jako neexistovalo ani v minulosti a nebude to existovat ani v budoucnosti. Jo? Prostě i v národních parcích se prostě budou furt pohybovat lidi a v kapse budou mít cirky a prostě je potřeba počítat, že ten člověk jako do toho patří. Jo, tady to je, jsem jenom pro ilustraci, tedy všechny ty jako možný způsoby využití ohně. A už se blížím do závěru, ještě aby nám zbyla čas na diskuzi. To, že ten oheň vlastně je schopný i jako indukovat jako biodiverzitu, nebo podmiňuje velkou biodiverzitu. Když se podíváte třeba tady na výsledky z vlastně v sukcesních stádiích po požáru od nějakého 6 let až po 192 let, tak vidíte na tom levém grafu jo, vysoký počet druhů v těch raných sukcesních stádiích a pak vlastně postupný úbytek druhů až vlastně do toho stádia těch 200 let po požáru, kde už vlastně z pohledu počtu druhů vlastně ani nejsme schopni odlišit to od neschořelý plochy. Jo? A když si představíte, že tato mozaika funguje jakoby v rámci prostoru, tak prostě
Ano, ten požár prostě vytváří velice jako příhodný místa pro vysokou biodiverzitu. A tady ještě vlastně výsledek z našeho nedávného výzkumu z území Ašska, kde vlastně máme soustavu jako profilů a ta tmavá křivka vlastně ukazuje depozici uhlíku, to znamená nějakou požárovou aktivitu, a ta oranžová přerušovaná čára znamená vlastně změny diverzity, kterou jsme vypočítali podle složení vlastně pylových spekter. No a vidíte, že vlastně v té fázi úplně jako raného novověku, případně středověku, tak v tom území prostě začala kolonizace a k té jako se používal oheň a ty lidi jako vypalovali i mokřady, jo, ze kterých máme my tady tenhle ten záznam. Je to vidět prostě v těch šedejch boxech, vysoký nárůst uhlíku, prostě vypálení toho mokřadu. No ale ihle, jak na to ten ekosystém jako, nebo ta vegetace zareagovala, tak vidíte, že že na některých místech prostě velice výrazný nárůst jako biodiverzity. Takže dalo by se říct, že vlastně toto vypálení prostě bylo vlastně v počátku jako vývoje mokrých luk typu, já nevím, kaltion, pcháčový louky, kdy vlastně ty druhy tam byly přítomný asi některý z nich i vlastně v té fázi před kolonizací toho území, kdy vlastně tyhle ty mokřady byly zarostlý většinou smrkem olší, ale vlastně to narušení způsobilo vlastně vznik tohohle toho společenstva, do kterého vlastně imigrovali další druhy a prostě narůstá jakoby biodiverzita. Jo? Takže tohle to bylo vyloženě jako antropogenní, záměrný jako vypálení, ale vlastně s pozitivním efektem na biodiverzitu. A otázka je, jestli třeba tohle toho by se nedalo využít v nějakých managementových strategiích, třeba pro ty mokré louky, kdy vlastně je problém s tím, že zarůstají lesem nebo olšinami, vrbami, vlastně zmenšuje se prostor pro ty světlomilné druhy mokřadní. A špatně se to udržuje, protože dneska, že jo, prostě je to velice náročné jako na nějaký management. Musí se to, stojí to docela velký finanční prostředky. Jako jsme tady viděli, tak možná by se k tomu šlo přistoupit jako jak bych to řekl, novátorsky a vlastně využít to, že víme, že když tyto biotopy vznikly, tak jako v zárodku měly nějaký požár, takže jednou za čas nějak mozaikovitě vypálit a tím se zbavit vlastně stařiny a zablokovat sukcesy vlastně k lesu, podpořit ty světlomilné druhy, tak mi přijde jako rozumná strategie v nějaký míře, když bude aplikovaná. Takže možná se v české krajině začneme setkávat jako s takovými to osobami, který budou prostě využívat ten oheň jako i jako k pozitivním věcem. Tak, já rychle to shrnu tedy, abyste si odnesli prostě to, že ten oheň je prostě součástí dynamiky jako většiny ekosystému i v temperátní Evropě, že ten člověk jakoby do toho patří, do toho příběhu, vlastně, že největší frekvence a požárů
nebo že požáry jsou vázané především tedy na jehličnatý typy lesa. Takže se pak jako nelze divit, že prostě i smrkový jako monokultury jako hořej. A možná si z toho vzít jako ponaučení, že by bylo vhodný s vidinou tedy klimatických změn přicházejících nebo probíhajících, tak jako nějak začít adaptovat naše především teda lesní ekosystémy na ten vývoj a prostě začít využívat prostě toho poznání, že třeba některé druhy opravdu jako špatně hořejí a jako zvyšují odolnost toho ekosystému proti požárům. Jo, to je třeba zvyšování teda podílu listnáčů. No a pak je otázka prostě do jaký míry a kde, a jak vlastně třeba ten oheň jakoby využívat jako managementový nástroj některých vegetačních typů. Tak. A já se s vámi loučím tedy s tady pohledem do Pravčického dolu a tady ten ikonický buk, který prostě přečkal i vlastně v místech, kde požár měl jako nebývale vysokou intenzitu. Tak děkuji za pozornost. Děkujeme Přemkovi moc za krásnou přednášku a než otevřu diskuzi, jenom jsem chtěl říct, jak jste měl ty čísla, 86 požárů za to období v Českém Švýcarsku, nějaké 15 000 v republice, jestli si to pamatuju dobře. Tak jsem si to přepočítal, pak šlo to docela snadno, protože Česko je skoro přesně tisíckrát větší než Český Švýcarsko. Takže to vychází, že v Českém Švýcarsku je 5,7krát větší frekvence požáru než jakoby na celorepublikový úrovni. To je docela velký jakoby rozdíl. No je, no. Jo, jo. Pak ještě, jestli můžu poprosit, jak jste měl úplně na začátku ten slide s těma místama, kde hořelo, tak to byl nějaký druhý nebo kolikátý slide, tak mě tam zaujala ten požár na vrcholu Růžáku, což je ano. Čína Nečedičí, to si úplně nedokážu představit. No. Ale hořelo tam. Je. Jo, to je teda práce Martina Adámka, kterou jsme publikovali, to už je hodně let zpátky, ale ano, to tam hořelo, já mám takový dojem, že on i zmiňoval jako ty okolnosti toho, ty události, že tam to byl nějaký jako zahoření od táboráku, mám takový dojem. Tak tam na vrcholu se dělají ohničky, no. Pravda. Tak jo, otevírám. Ale nic rozsáhlýho, to prostě většinou to je prostě pár metrů čtverečních, jo. No. Už vidíme nějaké otázky. Dobrý den, já bych se chtěla zeptat na Modřín. Jestli vidíte nějakou budoucnost, nějaké zastoupení? Přiznám se, že nevím, jestli teďka v Českém Švýcarsku vůbec ještě nějaký je, ale slyšela jsem, že z nějakých výsledků paleoekologických vyplynulo, že ještě asi před 3000 lety tam někde v údolí nějaký přežívali celkem přirozeně, tak jak to vypadá do budoucna? No, jako tohle to jsou jako výsledky, vlastně já se na tom projektu taky podílím, vede to Petr Pokorný a vlastně hlavně jako z jeho výsledků teda jako jsme byli schopni doložit výskyt modřínu jako v podstatě nedávno, v rámci teda kaňonu Labe. Jo? Tam kousek od Hřenska je taková puklinová jeskyně, kde vlastně se uchoval záznam v těch jeskyních sedimentech, obsahuje to pily i uhlíky a v tom pilu, teda tam jsou pilový zrna modřínu jako identifikovaný celkem jako jistě a jsou právě i z období jako středního holocénu. Jo? To znamená, ten modřín, jako víme s jistotou, že tady rostl na začátku holocénu, jo, byl to běžný druh jako nejen u nás, ale prostě dál jakoby do Karpat. Tam jsou i jako makrofosilní, jak bych to řekl, třeba šišky jako nacházený a to, takže jako evidence jak blázen. No ale u nás ho máme teda zatím doložený v Jeseníkách, jo, tam je ten jesenický modřín, ten už, to už je letitá jako věc, kterou jako ta je známá a teďka teda nově se ukázala teda ta lokalita v kaňonu Labe. No, takže
ano, přežil tam někde na nějaké hraně, nevíme v jakém množství, jako kolik ho tam bylo, ale prostě přežil tam i vlastně ten bottleneck vlastně těch tmavých stinných smrkových lesů nebo později prostě i bučin, jo? Protože prostě jako světlomilnej druh, on byl prostě vykompetovaný tlakem těch jako dřevin, který prostě jsou jako stínomilný a prostě zastínějí ho a on není schopný se pod nima jakoby zmladit, jo. No, my tam nebo kolegové ještě tady z přírodovědecké fakulty v rámci toho projektu vlastně zkoumají vlastně genetickou strukturu těch populací a máme i vzorky jakoby odtamtať a je to o tom, že ten modřín prostě se kříží, nebo ty původní populace, které tam byly, tak jsou prokřížený s výsadbama. Takže už tam nikde jako nenajdem jako modřín, který by byl čistě, jako čistý geneticky, prostě ten původní ekotyp, jo, toho nebo pozůstatý, nebo ten druh, který tam prostě jako přežil genotypu, ale prostě je to nějak jakoby do nějaký míry namíchaný s těma výsadbama. Takže jsou jako mají částečně část genotypu toho původního modřínu, který tam rost. No. My se snažíme jako je tam jako najít nějaký jako jedince, který teda tohle vykazujou. V těch jeseníkách se to jako povedlo, tam je docela jako fakt jako hezky vidět, že to je jako specifická populace, jo, ten jesenický modřín, která se odlišuje geneticky od Karpat i od Alp. Jinak to, co se tam sázelo, taky bohužel nebyl zdaleka jenom modřín opadavý, ale nějaký jiný Larix camphorii nebo nějaký tyhle no. Věci. No. Jako modřínů samotného tam aktuálně hodně a navíc na těch plochách po kůrovci se myslíme, že se budou snažit šířit. Takže, že by zmizel, to opravdu nehrozí. Tak, ještě nějaké otázky. Dobrý den. Dobrý den. Jestli to funguje. Chtěla jsem se zeptat na řízené vypalování, kromě těch lučních společenstev. I v tom lese, jak se na to koukáte, jestli to není taky cesta? No, takhle. Já se na to koukám jako trošku zdrženlivě. Jo. A jako má to svoje důvody a myslím si, že určitě jako je to téma, kterým bychom se měli zabývat a měli bychom hlavně jako naakumulovat nějakou jako zkušenost a prostě prozkoumat to, protože prostě to není, jak bych to řekl, musíme zjistit vlastně, co to přináší za benefity, ale i vlastně ty negativa toho, jo? Protože vlastně ten oheň, třeba jak jsem ukazoval, to, ten nárůst té biodiverzity na těch mokřadech, tak to byla biodiverzita vázaná na cévnaté rostliny. Jo. Ale třeba víme, že spousta mechorostů prostě je citlivá na tu požárovou disturbanci a pokud se tam třeba jako na té lokalitě prostě vyskytujou, tak nějaký jako vzácný druhy mechorostů, tak prostě ten požár je může prostě zničit tu populaci. Takže tam je potřeba fakt jako detailně to probádat, jak třeba velký zrno toho vypalování jako je vhodný jako zvolit, aby prostě ty mechorosty mohly kolonizovat vždycky jakoby ty popožárový sukcesní stádia, jak ta kolonizace jako rychle běží. Jo, takže aby jsme prostě nezačali bez hlavy jako někde něco pálit bez toho, aniž bychom věděli, co to jako s tím systémem způsobí. A tohle to si myslím, že pro ty lesy platí taky a dává mi to smysl například pro bory prostě na nějakých reliktních stanovišť, reliktní bory, prostě hlavním cílem by mělo být teda jako zmenšit akumulaci toho opadu, toho paliva, jo,
aby tam bylo míň toho, co může hořet. Jo, a to se nemusí jednat jenom o nějaký jako mrtvý dřevo, ale jde tam o ty humusové horizonty, které vlastně v těch reliktních borech jako bývají 15 cm i víc jako mocný. A jak jsme viděli prostě teďka v Českém Švýcarsku letos loni, tak tam prostě to je velký problém. Jo? To prostě tam vznikne ten kořenový požár a špatně se to hasí a je to spojitý, takže se to prostě šíří tím borem velice jako snadno. Takže tam mi to přijde jako, že by to o tom jako bylo možné uvažovat. Plus jako ještě víme taky, že to má i jakoby v rámci těch borů jako celkem, jak bych to řekl, jako dobrý vliv na vlastně na biodiverzitu. No. Takže určitě ne jako nějaký jako plošný nástroj prostě hospodaření v lese, to je jako nesmysl, ale myslím si, že prostě pro určitý typy lesa si myslím, že to dává jako logiku a asi by to bylo použitelný. Jo, ale prostě musíme se to taky museli bychom se taky naučit. Prostě je to dovednost, jako když se podíváte třeba na vypalování Mediteránu vlastně, který je spojený jako s pastevectvím, tak to je prostě jako celkem sofistikovaná jako činnost. Jo. Prostě to není jako, že náhodně přijdete a jako zapálíte prostě nějakou pastvinu. To prostě má svý jakoby pravidla, který prostě musíte dodržet a proto to je jako kontrolovaný ten požár. Jo. To je prostě pod kontrolou. A není to prostě nic jako náhodného, je to prostě cílný, záměrný a ty lidi prostě mají po stovky let jako tu tradici jako budovanou a proto to umějí použít a správně. Když to u nás už je tohleto jako totálně jako zpřetrhaný, že jo, tady prostě to zřejmě bylo taky. Máme třeba doklady z subalpínských poloh nebo z bezlesí subalpínského věseníkách, že se tam jako tohle v raném novověku a ve středověku jako dělo, nějaké vypalování, bádáme nad tím proč, jako za jakým účelem a evidentně ty lidi prostě to měli jako, měli tu dovednost, jak to správně udělat a o to už jsme přišli dávno a musíme se to naučit znova, když to chceme jako vhodně použít dobře. Lenka Reiterová, Národní park Podyjí. Vy jste mluvil o tom, že se musíme připravit na to, že požárový riziko se bude vinou klimatické změny zvyšovat a že jednou z možných cest je naučit se třeba sázet víc listnáček, který to riziko budou tlumit. Já se chci zeptat, jaký je váš názor na to, jestli není druhá možná cesta stejně validní, která by se dala třeba používat paralelně, prostě si zvyknout, že ty biotopy budou hořet. Což ovšem obnáší to, že se s tím budeme muset naučit pracovat tak, jakože když něco hoří, jako naučit se, že jako u něčeho, když to hoří a schoří, že to není žádná tragédie, takže to prostě můžeme nechat schořet. Děkuji. No, jako říkáte to jako správně. Já teda, když o tom jako mluvím, tak jako nevím vždycky, jak to obecenstvo jako je naladěný, jo. A takže jako vždycky našlapuju tak jako zlehka, protože já jsem prostě v tom tématu jako ponořený a občas se jako můžu působit, že prostě jo, fandím prostě tomu jako za všechno tady jako podpálit, ale to tak úplně není. A takže myslím si, že jako už dobrý výsledek by byl, kdyby prostě se široce akceptovaný vědeckou komunitou, prostě i váma jako v ochranářské praxi, prostě, že to jako k některým typům lesa, vegetace prostě patří. Jo. To myslím, že by byl jako dobrý jako výsledek,
A jako přesvědčit o tom třeba jako návštěvníky parku, jo, to je prostě, to je potřeba jako na tohle dbát a prostě jako do té jako veřejnosti fakt to nějakým způsobem se jako snažit dostat a aby to prostě pochopila, ale to, to jako ten jakoby strach z toho ohně je tak archetypální, že vlastně jako je to dost jako běh na dlouhou trať a, ne, a nestane se to přes noc. Musí se prostě na tom pracovat a myslím si, že v tomhle jako ještě jako velký jako kus práce potřeba udělat. A jako je, zajímavý je prostě to, že fakt jako, byť jsou lidi, jak jsem říkal, ten pedofilní druh, tak jako velká část lidí se toho prostě jako bojí. Jo? A je to prostě, si myslím, způsobený tím, že jsme přišli o tu tradici toho. Jo? Jako, je to přerušený a prostě s tím nemáme zkušenost. A navíc no, jako pak samozřejmě, když už prostě ten požár je v těch dimenzích, jako jsme viděli loni, tak, tak ten strach jako je, je, je už oprávněný, že jo? To prostě ohrožuje opravdu jako životy, takže v... musíme, určitě jako je potřeba se s tím jako naučit žít a jako bude to jev, kterým, se kterým se budeme setkávat stále častěji. No. Přednášku. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli máte nějakou predikci dalšího vývoje toho území vzhledem k možné invazi jako dalšíma druhama, protože po požáru třeba Bzenecké Dubravy tam docela nastoupily jako agáty, což není úplně nejlepší. A tam to bohužel díky zákonu, aby bylo rychle zalesněno, lesáci nechávají, že agát je výborné dřevo a tak, takže tam ta zdánlivě spontánní sukcese nechaná jenom na malém kousku se neukazuje jako úplně wow, to, co bychom asi chtěli, takže jako je, jak, to uva, jak to tady může fungovat? No, to, tohle to je jako, tahle otázka je jako dobrá a to nejsem schopný jako úplně jako jí tady jako rozhřešit a myslím si, že to je asi na vás možná, protože jako je nepochybný, že na těch spáleništích se budou šířit prostě i námi jako nemilované invazní druhy. Jo. To znamená třeba v Českém Švýcarsku vejmutovka, jako ta určitě to území po požáru bude jako kolonizovat velice jako ochotně. A teď jde o to prostě, jestli se budeme držet vlastně nějakého konceptu prostě té přirozené obnovy a prostě nezasahování do toho vývoje, anebo jestli, jestli prostě se usnesem nad tím, že prostě dává smysl jako nějak jako eliminovat z toho území. No, to je jako taková, jak bych to řekl, no, taková jako otázka z oblasti filozofie ochrany přírody. Jo, já třeba bych zastával prostě to, že držme se vlastně zonace a vlastně to, co nám jakoby umožňuje to, jak jsme si řekli, jak, jako v prostoru, jak budeme prostě s tím územím nakládat. To znamená, ty první zóny, tam prostě bychom to měli jako přijmout jako fakt, že se tam prostě bude dít ten přirozený proces regenerace toho lesa, ale že prostě na něm budou jako v něm budou zapojený prostě i tyhle ty jako nežádoucí druhy. No a pak pak prostě v těch zónách, kde prostě už je kde vlastně nějaký konsenzus, že nějaký míra zasahování jako je možná, no tak tam prostě asi třeba proti ním zasahovat, no. Jestli to můžu rovnou doplnit, tak v podstatě my už nemáme první zóny, máme přírodní zónu, no, jasně, ale tam vlastně zákon jasně připouští, že ta eradikace invazek je možná, takže s tím se určitě počítá.
že tam ty invazky nenecháme. Nemáme v tom úmyslu. Může se stát, že to bude třeba nereální, ale rozhodně to nemáme v úmyslu jakoby a priori je tam nechávat. To, ne. To, že to by pak nedávalo smysl zase jakoby eradikovat ty v té zbývající části parku. To, jako jsem toho názoru, že prostě buď na celém území důsledně, no, anebo ano, někde proto je na to vyhozený peníze. No. Je to tak, no. Takže, že... No, tak dáváme společně s potom nějakým projekt dotačeru na ty invazky na požářiště, ale zatím nevíme, jestli ten projekt dostane. Jo, ale vlastně když, jako, jo, to je prostě problém toho, že vlastně spousta těch invazních druhů, jo, tak když se podíváte vlastně do hlubší minulosti, tak například jako buk, tak jako to je prostě taky jako invazní jako druh, jak blázen. A vlastně na okraj areálu Jižní Švédsko, Dánsko, tam prostě v tým jako holocénní minulosti se ten buk jako choval fakt jako invazka, která prostě kolonizovala ty místa, které byly narušené požárem. Jo? Prostě jinak do toho vlastně hemiboreálního lesa on jako nebyl schopný proniknout jinak, než když prostě byl narušený ohněm. A pak byl schopný jako do těchto míst se našířit a jako převládnout tam. Jo? A pak, takže vlastně to je úplně stejný mechanismus, co by se třeba jako dělal tady. Jo. Prostě máte někde nějakou prostě narušenou plochu, jo, a teďka by se mohlo stát, že tam prostě začne dominovat jako borovice vejmutovka. Podobně jako před, dejme tomu, 2000 lety prostě v tom jižním Švédsku ten buk, no. Je to takový... Spousta... Ne, tím chci říct, že prostě, když se na ty invazní druhy jako podíváme pak jako z dlouhého časového hlediska, tak spousta našich jako běžných druhů byly někdy v minulosti, se chovaly jako invazní druhy. No, tak asi tak. Další otázky? Já se ještě možná zeptám, jak jsem ukazoval takový ten požáru běhu holocénu, tak jestli se z toho dá vyvodit nějaká analogie třeba do doby, která nás čeká, to znamená, kde se bude oteplovat, anebo taková analogie obtížná, protože sice v Atlantiku bylo taky tepleji než dneska, no, ale bylo asi i vlhčeji, že? Když to my asi se neřítíme do nějakého období, kdy bude vlhko. No, takhle, jako nám se to s tímhletím, jakoby s klimatem se nám trošku jako hůř pracuje, protože my jakoby na našem území nemáme úplně jako dobrý záznamy, proxy, hodnoty pro jako to historický klima, jak se jako vyvíjelo. Jsou nějaký modely, jsou nějaký dílčí prostě dílčí záznamy o změnách jako teploty, vlhkosti. Takže jo, tohle to je takový jako ještě bych řekl jako ne dobře podchycená část. Takže ty predikce jako do budoucna se jako dělají z tohohle ohledu jako obtížně, jo. Ale prostě že jo, je to vždycky souhra jako více faktorů, jo. Ten vznik samotný požáru taky souhra prostě jednak klimatických parametrů. Pak důležitý je teda jako i ten typ vegetace a na to prostě napojený všechny ty charakteristiky toho paliva, množství akumulace, biomasy a tak. A pak dalším faktorem jako je i ten člověk, jo, to znamená ty zdroje jako zapálení. A, takže jako dávat nějaký přesný predikce do budoucna jako je obtížný, ale prostě z té empiriky věci, že se zvyšující se teplotou prostě budou jakoby se prodlužovat, budou intenzivnější období sucha, tak s tím je potřeba jako počítat. A je prostě možný, že pak vlastně v těch podmínkách budoucích prostě ta vegetace začne jako i jako reagovat
jako nějak jako nově, jo, než prostě jsme třeba viděli v minulosti. Díky, ještě tu máš dvě otázky v chatu. Aha, ještě chat. Jestli můžeš k tomu něco říct. Jo. Dobrý den, problematice se jen trochu rozumím. Rychlá sukcese do stádia lesa je v podmínkách ČR nevyhnutelná. Několikrát zaznělo, že obavy z neobnovení lesa se nenaplňují. Chtěl bych se v této souvislosti zeptat, kdo konkrétně takové obavy prezentuje. Já z odborné veřejnosti nikoho takového neznám. Děkuji. KP. No, takhle, jako z odborné veřejnosti si myslím, že takovýhle jako hlasy nezaznívaly, ale já jsem to teda myslel třeba z té laické veřejnosti, která je jako důležitá, že jo, jako tam si o tom myslí. A já jsem to dostával, tuhle otázku, prostě od novinářů, když jsem je provázel po tom požáru, tak oni se jako na tohle to ptali prostě, jo. Takže to jsem možná špatně řekl, a že teda tahle otázka jako pocházela většinou teda z laické veřejnosti. A pak je tady ještě druhé. Z vaší přednášky plyne, že mrtvý les je díky nízké transpiraci větší blokant požáru. Plynou z vaší teorie i expertní výsledky, které dnes rehabilitují původního ředitele Národního parku, že netěžením suchých stromů způsobil daný rozsah požáru v Národním parku České Švýcarsko. No jako... jako myslím si, že to, co jste tam jako řešili v souvislosti s tou kůrovcovou kalamitou, tak jako asi nebylo úplně jako jednoduchý, že jo. Já vím, to ty léta úsilí, kdy prostě se snažili převádět vlastně ten kulturní, prostě kulturní smrčinu na něco, co je jako blíže tomu přírodnímu stavu. A pak vlastně ta kalamita tohleto jako zhatila prostě v horizontu dvou let prostě všechny tohleta snaha, bych řekl, jako padla. A takže jako dřívější ředitel jako si myslím, že nestál jako před lehkým rozhodnutím, a myslím si ale, že tohle to rozhodnutí asi jste jako řešili jako všichni, že jo? To není prostě rozhodnutí jenom ředitele. A myslím si, že to ponechání toho mrtvého dřeva nebo prostě toho lesa prostě, jo, který se už jako nežije, ale prostě to mrtvé dřevo tam plní jako další jako významný funkce při té regeneraci. To jako víme, to je dobře jako probádaný, tak si myslím, že to bylo jako správný řešení, který je jako podložený, jo, prostě vědeckými výsledky. A tady v té první části no, jo, že kvůli nízké transpiraci blokant požáru. No, takhle bych to úplně jako neformuloval, jo, to jako to bylo spíš jako relativní srovnání, jo, mezi tím, že kdyby prostě ten smrkovej les neodumřel, tak jako by to neznamenalo, jo, kdyby tam byly ty živý stromy, tak to v podstatě jako neznamená, že by tam prostě nemohlo hořet, jo. Prostě já jsem tím chtěl říct, že naopak třeba podmínky pro ten podzemní požár, to, kdy hoří ta hrabanka, tak by byly prostě úplně jako jako skvělý, jo. Takže příhodný. Takže takhle jako bych to asi neformuloval, že ten mrtvej les to blokuje, to určitě ne. Prostě ten hoří taky, ale prostě mění jakoby charakter toho hoření, toho požáru samotného. Tak. Ještě otázka.
Děkuji moc. Já mám dotaz možná ještě i na vás, pane Hertl. Chtěl jsem se zeptat, jak se diskutovalo v souvislosti s tím požárem o tom, že by vznikaly nějaké části jako výseče bezpečnostní kolem obcí a kolem obydlených oblastí. Někteří starostové o tom i hovořili. Myslíte si, že je to životaschopné tady tenhle přístup, že jako by už na to nezapomněli, a jestli to vnímáte i jako nějakou příležitost právě pro ochranu přírody v Českém Švýcarsku, že by se to pak dalo nějak využít ty bezlesé oblasti. Děkuji. K tomu můžu říct asi to, že se to teďka řeší, konkrétně s tím teda pomáhá velice firma nebo výzkumný ústav, který se jmenuje IFER, a vlastně dělají teďka právě nějaký návrh o tom, jak by ty opatření mohly vlastně v tom bezprostředním blízkosti těch vesnic vypadat. Jo. Takže to asi teďka nemůžu tady říct úplně nějaký přesný výsledky, protože to ještě není zpracovaný, ale asi je důležitý, protože se jedná o nějaký bezprostřední jako okolí. Jo. Jedná se z pohledu celého parku o nějaký obrovský plochy. Někde to je jako velice obtížný, až nemožný, když si představíte některé vesnice, jestli to tam znáte, třeba Kamenickou Sráň, tak tam máte domy a zatím je už vlastně následuje soutěská Kamenice, jo? Takže to jsou i někdy jako docela technologicky nebo i ochranářsko obtížně řešitelné situace. No, asi tak. Tak, jsou ještě nějaké další otázky? Jestli ne, tak ještě jednou zkrát děkujeme.